Televize uvádí... Pan Hračička! Ahoj, tak vás tu vítám. Rád vás tu vidím. Jsem rád, že jste se stavili. Mám radost, když se u mě nečekaně zjeví kamarádi a překvapí mě svou návštěvou. Jak já vám rozumím, pane Hračičko? Já taky. A teď, když se nám tu zjevili všichni tihle páni Hračičkové, nás něco napadlo. Pojďme něco vyzkoušet. Vyrobíme si rozkládací přáníčko, které naše kamarády při otevření parádně překvapí. Jdem na to! Napřed ale potřebujeme pár věcí z hravých zásuvek. Čtvrtku nebo slabší karton. Barevné fixy a tušku. Pravítko a nůžky. A lepidlo v tyčince. Při výrobě přáníčka s překvapením, jako je tohle, nejdřív čtvrtku nebo slabší karton přeložíme na polovinu. Pro tuhle chvíli ho odložíme stranou a vezmeme si další čtvrtku. Ke spodní straně papíru přiložíme pravítko a nakreslíme podle něj čáru. Nějak takhle. Nahoru nad čáru nakreslete to, co bude překvapením v přáníčku. Může to být cokoliv chcete. Já budu mít za pár dní narozeniny, tak sem nakreslím narozeninový dort. Jo, mňamka. Nakreslíme tedy na čáru dort. Na spodek dortu, tady, uděláme takovou hrbolatou čáru, protože to je náplň. Báječný krém. A pak tu máme další vrstvu dortu a pak ještě další vrstvu, že ano? Tak, takhle by to mohlo vypadat. A teď nakreslíme další hrbolatou čáru nahoře, protože to bude poleva dortu. Jo, to je ono, polevy není nikdy dost. Navíc na vršek dortu nakreslíme svíčky. Dort postavíme na podnos a ten i s dortem na stůl. Na tohle budeme potřebovat znovu pravítko. Nakreslíme tady jednu čáru a tady druhou. A dort stojí na stole. A když jsme s naším obrázkem spokojeni, začneme ho vybarvovat. Nakonec celý dort vystřihneme, pěkně po obvodu stolu i nahoře kolem dortu. Při stříhání dávejte pozor, protože nůžky jsou ostré. Jejda, pozor. Teď náš dort přeložíme na polovinu. Takhle. To bychom měli. Když ho zpátky rozevřeme, vidíme na něm sklad. Tady. Prima. Vezmeme znovu nůžky a opatrně obrázek ve spodní části podél skladu trochu nastřihneme. Pak dort otočíme barevnou stranou dolů a spodek obrázku kousek přehneme, aby nám vznikly záložky tady a tady. A teď už můžeme dort vlepit do přáníčka, které jsme si připravili. Namažeme lepidlem tyhle záložky. Přáníčko otevřeme a takhle do něj vlepíme dort. Pozici, ve které bude po otevření přáníčka. Záložky k přáníčku pečlivě přitiskneme, takhle. A když pak přání zavřeme, dort se přilepí na místo. Po zaschnutí můžeme přáníčko znovu otevřít a tradá! Máme tu vyskakovací dort, nádhera! Vyzkoušet můžeme i spoustu dalších nápadů. Můžeme si vyrobit obrázek loďky, plující po rozbouřeném moři. Nebo obrázek veselé příšerky s legračním obličejem a spoustou zubů.
Vyskakovací obrázky šikovné pro chvíle, kdy se chcete u někoho zjevit a parádně ho překvapit. Hele, přesně tak, sám bych to nedokázal říct líp. Kdo nám to tu chrápe? To dělají naše tvary. Už zase spí. Pojďme je zbudit. My jsme tvary. My jsme tvary. My jsme tvary. My jsme tvary. Já jsem kruh. Já jsem trojúhelník. Já jsem čtverec. Já jsem obdélník. My jsme tvary. Já jsem čtverec. Co asi všechny ty čtverce dneska vytvoří? Poznáte to? Je to veverka. Výborně, čtverci. Můžete se všichni vrátit na polici. Mám ty naše tvary rád, jsou hrozně šikovné a nejradši mám... Tady tikáč, vyrobíme do minuty. Vyrobíme do minuty, jdeme na to. Tak, vyrábíme do minuty a dneska si společně vyrobíme tohle krásný barevný přívěšek. Skvěle se hodí na batoh, pásek nebo sáček se svačinou. Na jeho výrobu budeme potřebovat drátek na čištění dýmek, barevné plastové korálky, kroužek na klíče, a malou plastovou hračku nebo knoflík s očkem na zadní straně. Jako je tohle. Myslíte, že se dá tohle vyrobit do minuty? Kde pak? Tak to pojďme zjistit. Budu muset být děsně rychlý, ale nebojte, na závěr si to celé projdeme ještě jednou. Tak můžeme? Bezva! Pojďme to vyrobit do minuty! Spusťte stopky! Ze všeho nejdřív si vezmeme drátek na čištění dýmek a protáhneme ho očkem plastové hračky. Takhle. Pěkně ho tam protáhneme a obtočíme. Jednou nebo dvakrát, to je ono, bezva. Teď otočíme hračku na druhou stranu a začneme na drátek navlékat plastové korálky. Začnu tímhle malým tmavozeleným, to je ono. Pak přidám tyhle o něco větší světle zelené. To bychom měli. Tak. Můžeme použít korálky libovolné barvy i libovolného tvaru a velikosti. Půlka času je pryč. Tak honem, ale ne, ty korálky jsou jako živé. Musím si... Jejda, potřebuju ještě jeden velký. To je ono. Rychle ho tam navléknu. A teď další malý. Ale ne, dochází mi čas. Tak honem, ještě jeden velký. A mělo by to stačit, ale ne, já to snad nestihnu. Tak dál, vezmeme kroužek na klíče, takhle, a prostě kolem něj konec drátku omotáme, takhle a takhle a takhle. Tak, máme hotovo. Parádní barevný přívěsek. Konec! Teď už jen stačí přivěsit si ho na tašku nebo sáček se svačinou. A pokud budete mít víc času než jen minutu, můžete si vyrobit třeba fotbalový přívěsek v barvách vašeho oblíbeného týmu. Nebo duhový přívěsek, ozdobený hvězdičkou. Báječné barevné přívěsky vyrobené do minuty. Ty musíte vyzkoušet. A teď si pojďme připomenout, jak na to. Vrátíme se na začátek a znovu si to projdeme. Nakonec drátku na čištění dýmek připevníme malou hračku nebo knoflík, navlekneme na něj spoustu korálků, druhý konec drátku omotáme kolem kroužku na klíče a náš přívěsek je hotový. Schválně si ho zkuste vyrobit do minuty. Jsme tady, pane hračičko. Tak to vás tu vítám. Schválně, sledujte. To bude zábava. Co pak to zase bude? Já jsem šedý.
Já jsem oranžová. Já jsem žlutá. Já jsem růžová. Já jsem fialová. Děláme draka! To jste ale šikulové, tak na skle příště. A teď už nadešla chvíle dát si to do rámečku. Do rámečku. Do rámečku. Tak, pojďte se na to podívat. Je to obrázek nočního města vytvořený gumováním, který vypadá tak dobře, že si ho dáte do rámečku. Na jeho výrobu budeme potřebovat bílý papír, uhel nebo černou křídu a tušku s gumou na konci. A ještě velkou gumu. Nejdřív celý papír pokreslíme uhlem. Raději si výkres podložíme starými novinami nebo papírem, abychom to kolem neušpinili. Pak vezmeme tušku s gumou a v horní části papíru vygumujeme obdélníkové, čtvercové a trojúhelníkové tvary, třeba takhle. To budou vysoké budovy v pozadí našeho nočního města. Dál ve spodní části obrázku vygumujeme obrys domu. Uděláme mu šikmou střechu a taky komín. V zadních budovách vygumujeme okna. Vypadají jako černé čtverce a obdélníky. Poté vygumujeme čtyři čtverce jako okna domu ve spodní části obrázku. Dál vygumujeme prostřední část mezi domem a vysokými budovami v pozadí. Nakonec můžeme na oblohu přidat měsíc. A máme parádní město v noci. No řekněte, jestli není fantastické. Zkuste to a pak si ho dejte do rámečku. To je tedy něco. A teď? Pojďte se podívat na tohle. Dávám si do pořádku všechny své mořské potvůrky. Mám to snad všechny. Mám tu velrybu, moc pěknou hvězdici a humra. Au, au, ty jeden klepetáči. Nikde tu ale nevidím svou oblíbenou chobotnici Oli. Nikde. Kam se jenom mohla podít? Haló? Oh, možná se mi schovala do hravých zásuvek. To snad ne. Tam ji nemám šanci najít. Oli? Oli, jsi to ty? To mě nezajímá, že se tam tvým kamarádům líbí. Nemůžeš bydlet v hravých zásuvkách. Měla by ses vypravit někam jinam, kde je zábava. Kde je spousta barev, kde je spousta... vody. Teď mě díky tomu něco napadlo. Co kdybychom si z obyčejné krabičky udělali mini akvárium, v němž se zabydlí některá z našich mořských potvůrek? Jdem na to. Napřed ale potřebujeme pár věcí z hravých zásuvek. Průhlednou plastovou krabičku. Barevné drátěnkové houbičky a plastové drátěnky. Nůžky a disperzní lepidlo. A barevné fixy. Páni, taky potřebujeme nalepovací oči, co se dají koupit ve výtvarných potřebách. Hned jsem zpátky. Už je nesu. Tady je máme. Tak, naše vykulené oči. Tak, na výrobu mořského akvária v krabičce, jako je tady tohle, musíme ze všeho nejdřív sehnat čirou plastovou krabičku s víčkem, jako je tahle. Prodávají se v nich různé věci, tak se rozhlédněte v místním supermarketu. Určitě tam nějakou takovou objevíte. Tahle vypadá moc dobře. Tak, nejdřív sundáme víčko a vezmeme si výrazně barevnou drátěnkovou houbičku. Ta nám bude tvořit vodu. Víčko podložíme houbičkou a obkreslíme ho takhle fixem. Hotovo. Vzniklý tvar vystřihneme, dáváme ale pozor, protože nůžky jsou ostré. Oh.
A teď to vložíme do plastové krabičky, takhle. A máme vodní pozadí. Dál budeme potřebovat písek a řasy. Ty můžeme vytvořit, z čeho nás napadne. Já jsem se ale rozhodl pro tyhle plastové drátinky. Opatrně vystřihnu tuhle prostřední část. Vezmu si na to nůžky. Tak. A šmyk. Když ji rozmotáme, vznikne nám z ní parádní písečné dno, které jednoduše rozložíme do krabičky. Tak, paráda. A teď se pustíme do řas. Na ty se nám bude hodit zelená plastová drátinka. Opatrně vezmeme nůžky a taky ji rozstřihneme. Nejdřív odstřihneme tenhle konec. To je ono. Když ji pak takhle roztáhneme, bude připomínat řasy. Moc pěkné. A co třeba krásnou kytku, jako je tady ta červená. Vezmeme červenou plastovou drátinku a taky ji roztáhneme. Když ji trochu rozprostřeme, vznikne nám nádherný květ. Dáme ho dovnitř, tady dole u dna bude vypadat skvěle. Už se to začíná rýsovat. Něco tu ale pořád chybí. Ale už vím, mořská potvůrka. Pojďme si vyrobit chobotnici. Budeme na ní potřebovat tenkou barevnou houbičku, jako je tady ta zelená. Vypadá výborně. Fixem stejné barvy, tedy zelenou, nakreslíme velkou kulatou hlavu a dlouhá chapadla. Můžeme také přidat nějaké detaily. Navíc můžeme naší chobotnici udělat jazyk. Vezmeme houbičku v barvě jazyka, jako je tady ta růžová, a růžovým fixem ho na ní nakreslíme. A pak opatrně vystřihneme. Obě části slepíme k sobě a lepidlem chobotnici přilepíme vykulené oči. Paráda, máme tu chobotnici. Teď ji dáme do jejího nového domova. Super, teď ještě zavřeme víčko. A máme hotovo, nádhera. Klidně si ale místo chobotnice můžeme vyrobit třeba hvězdici. Tu si snadno vystříháme ze žluté houbičky. Nebo třeba tropické rybky. Ty vyrobíme z nejrůznějších typů a barev houbiček. A teď se mezi ně vypravíme. Schválně to také vyzkoušejte a vyrobte si své vlastní moře v krabičce. Juhu, je, haha, je, ahoj, Sidé. Páni. Juhu, juhu. Je to tu parádní a nejlepší na tom je, že se přitom vůbec nenamočíte. Přátelé, Končíme! Končíme! Tak to vypadá, že můj tvůrčí čas vypršel. Ten váš ale právě začíná. Brzy na viděnou a mně už jen zbývá dát všechno zpátky do krabice. Líbí se vám nápady pana Hračičky? Tak se nezapomeňte dívat i příště. České znění vyrobila Česká televize 2014.